Děkuji. Já ještě než začne samotný program, já jsem byl požádán, abych vás tady oficiálně přivítal. Omlouvám se, já nejsem žádný tribu nebo takhle z patra mluvit, to není moje parketa. Samozřejmě jiná věc by byla, kdybyste si mě objednali, já nevím, domů udělat zábavu, když máte nějaký slavnostní večer, když je promoce, nebo když se vám narodí dítě nebo něco takového, tak samozřejmě to se dělá jinak, že se předem dohodne nějak ta dramaturgie toho večera. Já přijedu k vám, že jo, dohodneme si podmínky smlouvy, že jo, stupeň přístupnosti, ale obecně ty moje věci jsou kultivované, tam žádný zprostěrny extra nejsou. No, pak po sobě uklidím, jsem pryč, jo, tohle je trošku něco jiného. Já teď vás mám pozdravit, což teda činím, zdravím vás a za ty, co tady budou vystupovat, ty kolegové, tak chci jen říct, že se teď všadně všichni modlíme, aby to prostě odsejpalo pořádně jako dobře namazaný soukolí a prostě, já nevím, no, aby jsme za chvíli si nevšimli, že někdo z vás třeba, teď nevím, jo, ale prostě... Ne, myslím, jako řekl třeba, že zívne, jo, tak to by nás asi hodně mrzelo a taky myslím, že to by se jako takhle vlastně nemělo dělat, jo, protože vlastně už proto, že my tu svou práci, nebo spíš poslání by se chtělo říct, děláme opravdu naplno, jo, takže to samý čekáme tak nějak od vás a asi ne, že se tady někdo, vám se pojmu idiot, rozvalí jako nějaký s prominutím prase a bude s hlavou na stranu koukat, jo, jako nějaký soudce nebo kritik, jako tohle bylo dobrý, mámo, viď? Jako další výstupu, jako tohle nic moc, co, jako. Ne, vážně, co, jako kdo z vás vymyslel něco lepšího? A pokud už i jo, což teda já silně pochybuju, kdo by byl ochotnej to tady předvádět veřejně na scéně, že jo? Jistě sednout si na prdel a čumět, že jo? Je, to umíte, že jo? Po pauze si tamhle na baru dát pěkně cigárko, šťopičku něčeho ostřejšího, pak scénečka, vole, písnička, nakonec si nechat odvíct tu svou mausa s prominutím zadnici tágem domů, že jo? To umíte, že jo? Jenže tohleto vašnostové končí, vám říkám. Končí, jo? Protože nejenom my vám, ale i vy nám něco budete dávat. A já vám říkám, po každém čísle budete plácat, až se vám ty vaše špinavý pracky rozpálej do ruda. A ne, že z nás budete za nějaký 200, nebo kolik jste toho ráčili vypláznout, milostivě, budete dělat nějaký kašpary, bavit se budete. A jinak jdete, tamhle jsou dveře. Co je, vole? Co? A ty myslíš, že mě se ten tvůj nakyslej ksek nějak extra zamlouvá, vole, hovno? Tak já myslím, že je to dobře, že jsme si to tak bez emocí na úvod v tom přivítání řekli a teď už bude bezvadná zábava.